LT vzor 38. Československá legenda. Kapitola 1. Doplnění útočné vozby. Naše armáda nedostala vzhledem k tragickému historickému vývoji šanci dokázat své kvality při obraně vlasti ohrožené tlakem nejen nacistického Německa. Mnohé analýzy, rozbory i porovnání proto vykazují velmi zajímavé výsledky. Kvalitní a především technicky spolehlivý československý průmysl dokázal vytvořit stroj, který byl ve své době jedničkou tankové školy světových měřítek. Neméně zajímavá zůstává proto i jeho historie. V konci první poloviny 30. let se začínala projevovat nedostačivost některých parametrů tanku LT vzor 35 vyráběného koncernem Škoda. Plzeňská Škodovka jich vyrobila kolem 430 kusů, z nichž 298 sloužilo v našem vojsku. Nový tank doplňující předešlý typ bylo proto nutné vytvořit v docela krátkém časovém horizontu. V roce 1937 proto armáda vypisuje soutěž na nový typ tanku. Škodováčtí inženýři v tom viděli příležitost udržení se v konkurenčním zápasu, navrhují proto rekonstruovanou podobu LT vzor 35 a v interních plánech byla označována jako REK 1 a REK 2. Armáda jej však odmítá. Otevřela se tím cesta pro neméně významný a slavný strojírenský podnik, libeňskou ČKD. Libeňští konstruktéři taktéž nepřišli s úplně prázdnýma rukama. Podobně jako plzeňští kolegové, i oni měli v záloze svoji vlastní konstrukci. Domácí výběrové komisy představují modernizovaný tank, tehdy označovaný jako LT vzor 34R. Samotný vzor 34 sám o sobě příliš naději nevzbuzuje a československá armáda se k němu od samého počátku své konstrukce stavěla velmi rezervovaně. ČKD proto přišla s tankem jiným, původně určeným pro exportní trh. Nesl označení TNH a jeho konstruktérem byl ruský emigrant Alexej Surin, donucený po událostech v bolševickém Rusku emigrovat do Československa. Právě Surin se stal duchovním otcem nejednoho československého tankového projektu. Když tedy v roce 1937 přišel armádní požadavek k doplnění československé tankové výzbroje, ČKD pozastavuje několik kontraktů na export TNHS a pustila se do slibnějšího vývoje pro domácí trh. Je nutné dodat, že ČKD měla v tendru značný náskok. Původně totiž měly být tanky TNH dodávány Íránu a v roce 1935 již existovalo několik prototypů coby ověřovacích kusů. Tankem nadšení Iránci později zvyšují objednávku na 50 kusů TNH, dodávaných mezi léty 1935 až 37. Surin se tak dál proto mohl věnovat armádní zakázce. Stávající podobu tanku poněkud pozměnil, poupravil a novou variantu TNHPS se silnějším motorem prezentuje 18. ledna roku 1938 v Milovicích k testům na místním zkušebním poligonu. Hlavní zkoušky proběhly až mezi březnem a dubnem téhož roku a výsledkem byl delší seznam nutných úprav. 22. července roku 1938 byl nicméně podepsán kontrakt na dodávku 150 kusů tohoto tanku, nyní známého už jako LT vzor 38. Vzhledem k naprosto katastrofálnímu vývoji roku 1938 nebyl nikdy dokončen a výrobu po rozbití druhé Česko-Slovenské republiky dokončují závody ČKD pro nové mocipány. Vzhledem ke spožďování dodávek pancéřových plechů z vítkovických a kladenských oceláren by ani tak nebo tak LT vzor 38 nedostal šanci do střetu Československé armády s vojskem Německé říše zasáhnout. První kusy byly totiž dodány až v půlce března roku 1939. Kapitola 2. Technická jednička. Na svoji dobu představoval LT vzor 38 skvělý výsledek československé vojenské výroby. Aby byl tank výtečným válečným strojem, potřebuje disponovat vyváženými parametry své konstrukce. Jistě, tu a tam může některý z nich převyšovat ten druhý, pouze však v míře přiměřené. Hovoříme-li o LT vzor 38, tento tank se takto vyváženými parametry skutečně mohl chlubit.
Jeho design nebyl zase tak neobvyklý, spíše nijak nevybočoval ze standardních meziválečných představ o návrhu tanku tak, jak jej viděli mnozí jiní konstruktéři. Jistou slabinou by ovšem mohla být mítovaná korba i věž. Takové spoje by byly po delší době používání vozidla slabým článkem tanku a nemuseli by držet všechny díly při sobě stejně pevně. Nemluvě tedy o zásazích, po kterých možná mohli mít tendenci nýty odlétávat. Zbytek LT vzor 38 byl jinak skvěle postavený. Šestiválcový vodou chlazený benzinový motor Praga TNHPS/2 dodával sílu 125 kW, která byla schopná vozidlo vést až 45 km rychlostí. Při průjezdu terénem rychlost klesala na 17 km za hodinu. Řazení rychlostních stupňů v tanku zajišťovala pětistupňová převodovka systému Wilson dodávaná Pragovkou. Rychlost vozidla tedy byla více než dostatečná. Tank využíval podvozku se čtyřmi velkými pojezdovými koly zavěšenými po dvou a odpruženými velkými listovými pery. Výzbroj tanku tvořila hlavní zbraň dodaná Škodou Plzeň, kanón A7 ráže 37 mm. A7 byla původně projektována jako protitankový kanon, později byl však umístěn do věže LT vzor 38 se zásobou 90 kusů nábojů. Na svoji dobu šlo o velmi nebezpečnou zbraň pro tanky případného protivníka. Na vzdálenost téměř 600 metrů mohl prostřelit kolmý pancíř o síle 38 mm. Arzenál tanku doplňují dva těžké kulomety TK vzor 37 ráže 7,92 mm se zásobou 2700 nábojů pro každý z nich. Jeden kulomet byl umístěn ve věži, druhý vedle řidiče v korbě. Chod tanku zabezpečovala čtyřčlenná osádka, která se také starala o veškeré technické náležitosti poměrně snadné údržby ani ne 10 tun vážícího vozidla. Nelze opomíjet ani pancéřovou ochranu, která byla ve své době poměrně dostatečnou. Zpředu chránil LT vzor 38 25 mm, boky 15 mm a záď 8 mm silný pancíř. Střelecká výška na tom byla s hodnotami ochrany poměrně dost podobně. Na věži byl ve svém čele umístěn 25 mm, na bocích a zádi 15 mm silný pancíř. Jak jsme již řekli, vzhledem k událostem Mnichova a rozbití Československa nestihl být tank zařazen do výzbroje naší armády. Po okupaci zbytku území bylo mnoho průmyslových závodů rovněž pod německou kontrolou, libeňskou ČKD pochopitelně nevýjímaje. Němci se zajímají o množství původně československých tanků a k jejich vyhodnocování sestavili v dubnu roku 1939 speciální vyšetřovací komisi pod vedením podplukovníka Sebastiana Fichtera a podplukovníka Heinricha Olbricha. Němci byli vlastnostmi tohoto lehkého tanku doslova nadšeni. Ve svém arzenálu tou dobou neměli nic podobného. Parametry československého tanku se také velmi přibližovaly možnostem německého Panzerkampfwagen 3 Ausführung E, který byl ale teprve do výroby zařazován. Němci uchvácení možnostmi tohoto vozidla ihned rozhodují o pokračování výroby a takřka navázali na kontrakt pro již neexistující Československo. Pouze s masivním rozšířením vyráběných počtů a tank převádějí do své výzbroje. Nejdřív byl znám pod označením LTM-38. Potom se objevoval pod poněkud konfliktním označením Panzerkampfwagen 3 v závorce T a až později od roku 1940 jej vidíme jako Panzerkampfwagen 38T. Již pod německou správou bylo v závodech Böhmisch-Mährisch Maschinenfabrik, dříve tedy ČKD, vyrobeno více než 1335 tank rozdělených do výrobní verze lehké Ausführung A až D a těžké s posíleným pancířem známým jako Ausführung E až G. Kapitola 3. Na bitevním poli, jenomže s trámovým křížem. Historie, a zvláště ta vojenská, je plná paradoxů. A tak tedy tank, který původně měl ničit německé obrněnce, se stal jejich bojovým kolegou. V roce 1939 je během polské kampaně nasadila v boji 3. divize lehkých tanků. Záhy se ukázalo, že původně československý tank je na bojišti naprosto dominantním. Ovšem, polské tankové vojsko bylo obecně velmi slabé a jeho obrněnce se s těmi československými nedali příliš srovnávat.
Trochu jiným bojištěm se proto měla stát Francie. Zdejší tanky již patřily mezi evropské pojmy své doby a pro německé vetřelce v roce 1940 mnoho z nich představovalo hrozbu. V sestavě slavné Romilovy 7. divize duchů nebo 8. tankové divize bylo dohromady 238 tanků Panzerkampfwagen 38T vysláno k dobytí Francie. Němci je zde použili spíše jako střední než lehké tanky, ovšem i v této nové roli dokázali obstát a fungovat na výbornou. Do porážky Francie bylo zničeno pouze 52 strojů, jenže bitva o Francii odkryla určité nedostatky, které ještě v Polsku nebyly patrné. Příliš křehké pancíře po zásahu praskaly, fatálně snižovaly další ochranu a nýty skutečně po zásahu měly tendence zraňovat osádku tanků. V boji však i také díky výborné mobilitě dokázal ničit většinu francouzských i britských středních nebo lehkých tanků. Právě výsledky tanků v boji ve Francii rozhodly o pokračování výroby na území protektorátu Čechy a Morava. 22. června 1941 nadchází okamžik souboje titánů. Nacistické německé říše na jedné straně a bolševického sovětského svazu na straně druhé. Okamžikem překročením sovětsko-německé hranice měly divize agresora ve výzbroji na 770 tanků Panzerkampfwagen 38T. Přestože nasazení tohoto typu tanku bylo pro Němce zásadní, způsob svého užití si vyžádal největší ztráty za celou historii. Z části to bylo kvůli způsobu nasazení, ale i z části podíl ztrát spadal na vrub soubojů se sice lehkými, ale silněji vyzbrojenými tanky rodiny BT, která Panzerkampfwagen 38T svým 45mm kanonem dokázala přestřílet a snadněji prorážet křehký pancíř československé 38. Takže tedy až v roce 1941 začal tento tank velmi prudce zastarávat. V sestavě německých vojsk byly naposledy nasazeny 30. června roku 1943. Ovšem, tehdy již byl jinak technicky skvělý produkt původně československé zbrojní výroby naprosto za hranicí svých technických možností.